Pozvání na dnešek přijal pan Dan Tržil, což je expert na podcasty, sám autor několika podcastů, v současné době působící jako nezávislý producent a lektor, který se zabývá právě podcasty a jejich využitím v podnikání a ve firemní komunikaci. Takže tímto moc vítám pana Tržila mezi námi a předávám slovo. Super, tak zdravím všechny. Já se tady jenom potvrdím, co mi to tam vlastně leze za kameru a z které strany, abych viděl, kam na vás koukám. Myslím, že teď to je správně. Každopádně ahoj nebo dobrý den. Já se vždycky snažím tu vykací fázi i u těch svých hostů co nejrychleji přeskočit, takže pokud se dostanem k nějaké interakci, což doufám, že jo, tak se klidně na mě nebojte tykat. Já jsem vlastně hodně přemýšlel, jak tohle pojmout a jestli vám vyprávět nějaký technický know-how podcastů a toho, jak to využívají firmy, nebo jaký v tom jsou peníze a co dělá v Americe Spotify a jak kupuje různý podcastery za stovky milionů. Myslím si, že to je možná až moc velký detail, který vlastně nevím, jestli by vás zajímal. A říkal jsem si, že možná tu největší hodnotu, nebo to, co bych možná já chtěl vidět před 10 lety, když jsem byl ve vaší pozici, je možná spíš jako takový ten příběh, jak já jsem se k podcastům dostal a jak se mi podařilo se dostat do takové té pozice, že mě teď oslovují nějaké univerzity a říkají, že jsem expert. Ale jako vlastně v podstatě ten můj příběh je celkem typický. Já jsem tak jako po škole nastoupil do jedné digitální agentury, a dělal jsem v té době sociální sítě a pak jsem v jiné agentuře dělal vlastně věci kolem online marketingu a webu a digitálního marketingu a dělal jsem v podstatě projektového manažera, takovou spojku mezi klientem a těma lidma, kteří to reálně dělali. Takže jsem jako vždycky věděl od každého trochu, ale celý život jsem trošku bojoval s tím, jako jak si najít tu svoji oblast, jak se stát v něčem dobrý a jak vlastně jako zjistit, co v tom životě mám dělat. Což byl vlastně i důvod, proč jsem začal dělat proti proudu a možná jako řešíte podobné otázky, nebo já vím, že jsem je vlastně v té době řešil, takže možná zkusím jako dát pár tipů, co mě v té době pomohlo. Mě asi jako vlastně pro mě podcasty byly už někdy od vysoké školy hrozně, hrozně důležitý zdroj inspirace a know-how a já jsem někdy na Erasmu ve Švédsku objevil tenkrát takovou divnou fialovou ikonku na jednom z prvních iPhoneů a říkal jsem si, co to je a kliknul jsem na to a bylo taky to divný slovo podcasty a já jsem vlastně zjistil, že je spoustu lidí, hlavně v té době v Americe, kteří jsou úspěšní v tom, co dělají a naprosto autenticky a otevřeně sdílej, jak se jim to povedlo, jak to dělají, co jim funguje, co jim nefunguje a tak dále. Takže já jsem ty lidi začal sledovat, začal jsem poslouchat ty podcasty, stal se to vlastně takový můj hlavní zdroj právě toho know-how v oblasti toho podnikání, online marketingu, nějakého osobního rozvoje a tak dále. A vlastně pak po nějaký době, když jsem pracoval v těch pražských agenturách, tak jsem do ruky dostala knížka 4-hodinový pracovní týden. Nevím, jestli někdo z vás znáte, od Tima Ferrise, která dneska už je nějaký 12 let stará, ale ona tenkrát poprvé ukazovala takový koncepty, jakože vlastně nemusíte pracovat do těch 60, kdy si za ty svý vydělaný peníze jako užijete tu dovolenou, to cestování, a že se to dá kombinovat, a že se dneska díky technologiím dá pracovat odkudkoliv a takový, jako vlastně je to taková bible toho digitálního nomádství a to, že se vlastně dneska dá s notebookem, nevím, pracovat v Tajsku a zaměstnávat lidi na Filipínách a prodávat ty věci v Americe a využívat takové věci, které on říká geoarbitráž. A vlastně jsem se jako díky téhle knížce trošku jako přenastavil svůj mindset, dostal jsem se do tady toho světa podnikání, podnikatelů a tím, že jsem měl hrozně rád ty podcasty, tak jsem si hned našel podcasty lidí, kteří tady to dělají. Říkám, hele, to je super, vlastně můžu jako cestovat, můžu být kdekoliv, dělat nějaký zajímavý věci. Začal jsem poslouchat podcast Tropical MBA, což byl právě od chlápků, kteří měli kolem sebe takovou komunitu lidí, kteří se snažili žít tímhle stylem života a vlastně budovali svoje podnikání a své firmy tak, aby mohli být kdekoliv, aby měli zároveň tu svobodu.
jo, protože mám pocit, jako, že dneska takový častej, možná nebo ten starý způsob, jak ty lidi podnikají, je, že teda vybudou tu firmu, ale v podstatě jim to jako sebere hodně té svobody, protože musí chodit každý den do práce, protože se bojí, že jinak jako ty lidi okradou a tak dále. Tohle je trošku něco novýho, no, co jsem tenkrát objevil. A vlastně 2 roky jsem cestoval po světě, pracoval jsem pro svého amerického šéfa, s kterým jsem se 3 měsíce viděl a pak jsem si řekl, hele, tak už víme, jak spolupracovat a můžeme každý být kdekoliv a já jsem toho využíval a tak jsem jako cestoval po Asii a Střední Americe a tak dále a vždycky jsem teda přes den nikam zaplul do nějaký kavárny nebo coworkingový centra a 8 hodin jsem pracoval a zbytek jsem se jako užíval ten volný čas akorát v jiných zemích a tam jsem objevil takovou hrozně důležitou věc, že jako vlastně, že ta profilace, že to, že děláte jednu věc, je na tom pracovním trhu hroznou výhodou, nebo mezi těma freelancerama, nebo lidi, kteří pracují sami na sebe. Jo, že ve chvíli, kdy já jsem se bavil s těma lidma a vlastně vždycky to bylo takový, to dělám od každého trochu, umím jako všechno, ale nic pořádně, tak to bylo trošku komplikovaný a vlastně, když vždycky jsem potkal lidi, kteří který jsme třeba dokázali říct, hele, tady John dělá jenom email marketing pro e-shopy. A vlastně to bylo jako hrozně pochopitelný, hrozně jednoduchý. Každýho, koho jsem pak potkal, a kdo řešil email marketing pro e-shopy, tak jsem mu říct, hele, to dělá John, protože jsem ho jako potkal. A tam jsem jako pochopil, že vlastně je hrozná síla v tom dělat tu jednu věc. Akorát problém je, jako jak najít tu jednu věc. Že? Takže já jsem se pak po 2 letech vrátil do České republiky. Já jsem z těch cest vlastně psal blog od tom digitální nováctví a o tom, jak jako cestuju po světě a snažím se objevit ten svůj smysl života a tak dále. Nicméně pro mě vždycky psaní bylo hrozně těžký. Já jsem už na střední škole měl vždycky jako 3, 4 z češtiny, vlastně to moc neumím. Bylo to pro mě velký nucení. A tak když jsem se vrátil, tak jsem si řekl, hele, to je vlastně škoda, že já mám rád ty podcasty a že tady v Čechách žádný podcasty nejsou, nebo jich pár, tenkrát jich bylo tak jako 4-5. Polovina z toho dělal Petr Mára a druhá polovina byly nějaký jako ajťácký podcasty a tak dále. A já jsem vlastně se rozhodl, že si založím teda svůj podcast a že se budu těch lidí, kteří jsou nejlepší v tom, co dělají, ptát, jak na to vlastně přišli. Jak to jako objevili, jak se v té věci pak staly dobrýma. Takže jsem si v podstatě rozhodl, že si budu řešit nějaký svůj problém a budu doufat, že to zajímá někoho jiného. A začal jsem tvořit ten podcast jako takový hobby projekt vedle práce. Podle mě jako zásadní v té době a asi u všeho, co začínáte, je nějaká vytrvalost. Protože i u toho mýho podcastu, vlastně, když se dneska zpětně kouknu na ty čísla, tak prvních 6 měsíců to skoro nikdo neposlouchal. Jo, a tam je vlastně, možná jste měli nějaký svůj blogísek nebo YouTube kanál nebo něco takového, ale u toho tvoření obsahu je vlastně hrozně velký to pohřebiště těch věcí, kdy to každý zkusí, řekne si, jo, to bude super, já mám ty super myšlenky, který převedu do toho podcastu nebo blogu nebo jiný formy. A uděláte to 2x, 3x, vytvoříte to nejlepší, čeho jste schopni a zjistíte, že to nikoho nezajímá. Což je takový jako vlastně moment, který je hrozně těžký překonat a možná i proto většina podcastů skončí po 3 dílech. Jo, a neznám ty statistiky v jiných odvětvích, ale skoro bych si tipnul, že většina blogů skončí po 3 příspěvcích nebo po 2 a tak dále. Ale já vlastně jsem si tohle byl vědom a řekl jsem si, že vlastně pro mě ten podcast dává smysl a extrémně jsem si snížil tu laťku, proč to chci dělat nebo za jakých podmínek to budu dělat. Já jsem si vlastně řekl, že i kdyby ten podcast nikdo neposlouchal, tak to pro mě má nějaký benefity. Za prvý se naučím pokládat dobrý otázky, což si myslím, že je dobrý takový univerzální schopnost pro život. Popovídám si se zajímavýma lidma, kteří by se mnou možná normálně vůbec nebavili, kdybych je pozval na kafe nebo nikde oslovil, ale tím, že jsem jim řekl, pojďte si popovídat do mýho podcastu, tak ono to tak jako zajímavě funguje psychologicky, že ty lidi vlastně jdou a najednou vám hodinu, hodinu a půl odpovídají na to, na co se chcete ptát. Řekl jsem si, že si potrénuju právě na tomhle projektu vytrvalost, a já jsem s vytrvalostí měl vždycky problémy, takže jsem vzal tohle jako takový cvičení, jak se té vytrvalosti naučit.
A pak takovou čtvrtou věc jsem si řekl, že když to prostě pomůže aspoň jednomu člověku, tak to má smysl. Jo? Od začátku jsem tam jako neočekával, že to musí mít tisíce a desetitisíce zásah, ale řekl jsem si, hele, vlastně kdyby to i jednomu člověku nějak jako pomohlo, někam ho to nasměřovalo a tak dále, tak vlastně dobrý. A možná díky těmhle třem nebo čtyřem věcím ze začátku jsem vlastně vydržel a po 6 měsících se ta poslechovost začala stoupat. Zjistil jsem, že to, co baví mě, nejspíš zajímá i někoho jiného. A v podstatě já, když jsem pak skončil v té své práci po nějaký době, což byl asi rok, co jsem vlastně dělal ten podcast takhle bokem jako hobby, tak jsem si řekl, hele, tak vlastně vždycky jsem jako chtěl podnikat, vždycky jsem něco chtěl dělat a kdy jindy než teďko, když vlastně ještě nemám rodinu, mám něco našetříno z té dobré americké práce, kdy jsem vlastně skoro nic neutratil, že jsem furt žil někde v nějaké hostele fázi. A já se teda stanu tím člověkem na podcasty v Čechách a zkusím, jestli to něco bude znamenat. A v té době, jenom ať vám to jako představím, to je 5 let zpátky, tuším, tak v té době opravdu jako podcasty v Čechách téměř neexistovaly. Jo, takže to, co já jsem jako začal dělat, je, že jsem začal chodit, začal jsem o tom psát články, začal jsem o tom mluvit, začal jsem chodit po těch firmách a vysvětlovat jim, co to podcasty vůbec jsou a jak by je mohli využít. A já jsem si vlastně zase tenkrát řekl, že mám našetříno na 6 měsíců života a že to teda 6 měsíců zkusím a buď to do té doby rozjedu nebo ne. Po šesti měsících ono to bylo taky půl na půl, že jako úplně to extrémně nefungovalo, ale něco málo to vydělalo, takže jsem tu svoji runway, jak se tomu říká, zase protáhl nějakých dalších jako 5-6 měsíců. A vlastně po roce nebo dvou tady toho dělání jsem jako získal takový ten náskok, že vlastně pak najednou přišla ta podcastová vlna a možná to víte, ono je hrozně těžký vás vlastně nevidět a nevědět, jestli vlastně vy ty podcasty posloucháte, jestli vnímáte, že podcasty nějakým způsobem získaly popularitu a tak dále. Ale v podstatě někdy 2-3 roky zpátky podcasty opravdu dorazily do České republiky. Já vidím vlastně, kolik jich vzniká a to číslo se za poslední 2-3 roky každý rok zdvojnásobilo. Jakože nejdřív to bylo 100 podcastů ročně nových, pak to bylo 250 nových ročně a tuším, že v roce 2020 nebo 2021 vzniklo 1000 nových podcastů. Jo? V České republice. No. Takže vlastně těch podcastů najednou začalo vznikat hrozně moc, začaly to dělat média, začaly to dělat různý influenceri, kteří měli svoje publikum na blogu, na Instagramu, na YouTube, na dalších kanálech, začaly to dělat firmy, využívat to ve firmním marketingu a tak dále. A já jsem vlastně měl tu výhodu, že já už jsem v té době 2-3 roky ležel denně. Vlastně denně jsem to studoval, denně jsem je poslouchal, denně jsem ty podcasty tvořil, měl jsem jich za sebou už v té době jako stovky vytvořených. A vlastně jsem tím pádem toho využil a to, co dělám dneska, je, že vlastně jedna část mý práce jsou moje vlastní podcasty, kdy ten hlavní je Proti proudu, což byl vlastně ten první podcast, o kterém jsem vám říkal, že jsem se snažil zjistit, jako co vlastně v životě dělat. Dneska se to téma přesunulo spíš k tomu, co je to dobrý život a jak si najít vlastní definici dobrýho života, což je něco, co mě zajímá a občas tam je podnikání, občas tam jsou jiný témata, ale vlastně jako já mám pocit, že dobrý život, tak já se to definuji jako nějaký úspěšný a tak dále, je vlastně není tak těžký, akorát ten problém, proč toho spoustu lidí jako nedosáhne, je proto, že si ho nenajdou sami pro sebe a přejímají to z toho, co jim jako říkají média a obálky Forbesu a tak dále. Jo, takže samozřejmě jsem tam měl x lidí, kteří mi říkali, že viděli ty peníze a to štěstí tam nenašli, ale vlastně jako mám tam lidi, s kterými se bavím o tom, aha, takže ty jsi přišel jako na tohle a bavíme se trošku o tom životě a o různých dalších důležitých tématech, jako jsou dezinformace a bytová krize a takový ty aktuální věci, na který si myslím, že je dobrý mít nějaký názor nebo něco o nich vědět. Takže to je jako Proti proudu. Já jsem počas vytvořil podcast Na vlně podnikání, který byl vlastně podobný, ale byl čistě zaměřený na takový podnikatelský know-how. Ten podcast byl kratší. A přibližně před rokem jsem hodně řešil, co s tím, protože jsem si uvědomil, že je vlastně docela těžký budovat 2 nezávislý podcastový brandy. Jenom abyste si to představili,
vy vlastně jako tvůrci podcastů suplujete celou tu redakci nebo celý to médium, vlastně všechny ty role a funkce, které jsou v tom velkém médiu. Jo, takže já jako nezávislý tvůrce jsem nejen ten rešeršista a producent a asistentka, která obvolává ty hosty a schání a domluvá termíny, ale jsem pak vlastně i ten moderátor, jsem ten producent, který nějakým způsobem to sestříhává, dává tomu znělku, hraje se s nějakým sound designem, ale pak jsem i ten vlastně jako obchodák, který tam schání inzerci, aby to médium mohlo fungovat a aby byste z toho nějaký peníze časem měli, a zároveň ten marketér, který se snaží, aby ten obsah se dostal mezi co nejvíc lidí. Jo, takže vlastně jako máte, nebo já mám v tu chvíli na sobě asi 10 klobouků a furt tím tak jako žonglujete a něco děláte líp, něco děláte hůř, něco se doučujete. A já jsem zjistil, že tohle je extrémně těžký dělat ještě pro dva projekty. Jo, takže vlastně nakonec to dopadlo tak, že já jsem podcast Na vlně podnikání prodal Ekonomii, což je jako velká mediální skupina, možná jich znáte, oni to zařadili pod týdeník Ekonom. Já ten podcast moderuju dál, což mě vlastně baví nejvíc, to povídání se s těma lidma, ale v podstatě přijdu do nějakého profesionálního studia, popovídám si s hostem a pak už nic jiného neřeším a vlastně všechno ostatní už si dělají v Ekonomu. No, takže tohle je jako mediální část toho, co dělám. Ta druhá část toho, co dělám, je, že vlastně dneska spoustu firem nebo jednotlivců chce vytvořit podcasty a ty lidi za mnou chodí a říkají, hele, tak chceme vytvořit ty podcasty, nevíme, jak na to, jak to dostat na Spotify, jak to začít, jak to vymyslet, jak to propagovat a tak dále. A já jim s tím buď pomůžu, že jim poradím, anebo to pro ně třeba v nějakých případech vytvořím celý na míru. Takže takhle dělám podcasty pro x firem od Red Bullu, komerční banky a tak dále. A vlastně vždycky je to buď to, že jim pomůžu s nějakou částí toho procesu, kdy jsem vám už trošku nastínil, že ten proces jako není jenom to sednout si a o něčem si povídat, ale že tam je jako spoustu věcí jak předtím, tak i potom. A s tím já jim jsem schopný pomoct, takže to je takový jako v úvozovkách agenturní model. A ta třetí věc, co dělám, je vlastně dneska nějaký vlastní obsah, YouTube, konzultace, občas někde něco mluvím, občas někde něco moderuju a tak dále. Vlastně takový jako věci, které možná se neřadí ani mezi ty první dvě skupiny. A takhle to vlastně mám poskládaný dneska. Jo, takže můžeme se, já kouknu, kolik je hodin, jak jsem se rozvášnil, ale jako vlastně tohle tak jako ve zkratce byla ta cesta, jak já jsem se dostal od člověka, kterýho vlastně podcasty hrozně bavily jako posluchače, do toho, že jsem si řekl, hele, tak když mě to tak baví a nikdo to nedělá, tak bych to mohl začít dělat, a možná jsem vydržel takovou tu kritickou část, kdy to nedávalo úplně finančně smysl a kdy se do toho nikdo jiný díky tomu nepouštěl. Ale zároveň pak, když přišla taková ta vlna a najednou se do toho jako pouští spoustu lidí a produkce podcastů dneska už upřímně není nic unikátního, dělá to každá digitální social media agentura, tak vlastně já mám jako ten náskok, protože o tom mluvím díl než všichni ostatní, nejvíc jsem o tom napsal, byl jsem v nejvíce těch firmách a tak dále. No, takže to je jako určitě něco, co je za mě jako takovej ten možná trošku občas klíč, když chcete dělat sami na sebe, jako najít si tak úzkou kategorii, kde vlastně není konkurence a tak jako trošku furt před tou konkurencí jako utíkat tím, že se vyhraníte a děláte něco jako unikátního. Jo, takže já třeba dneska těm firmám říkám, hele, to vlastně dneska už není problém vytvořit podcast, dneska je problém k němu dostat lidi, protože před 5 lety, když tady bylo 50 podcastů, tak ano, bylo to těžké vytvořit a ta technická laťka byla někde. Dneska je ta technická laťka trošku někde jinde, ale vlastně ten problém není, že vytvořit ten podcast, ten problém je, jak přesvědčíte těch lidí, ty lidi, že z té tisícovky nebo 2000 podcastů si mají vybrat ten váš a ten poslouchat. Jo? Takže ten trh se samozřejmě neustále mění. Mění se i hodně tím, že je to ty podcasty jsou na rozdíl od YouTube nebo třeba sociální sítí jiný v tom, že lidi to poslouchají na různých místech. Možná mezi váma jako mladší generací nejpopulárnější Spotify si typnu, protože vlastně když už máte tu aplikaci na hudbu, tak proč ji nepoužívat rovnou na ty podcasty. Nicméně vedle Spotify je tady Apple podcasty, jsou tady Google podcasty, je tady dalších jako desítky vlastně aplikací, kde se to dá poslouchat. Jo, což má určitý zádrhely v tom. Jo, a zapomněl jsem ještě na YouTube, který vlastně začal být taky velmi důležitý a spoustu podcastů dneska vlastně funguje primárně a hlavně na YouTube tím, že k tomu povídání přidají nějakou kameru, nějaký záběr a
YouTube je zase samozřejmě jako výborná platforma, kde můžete být objeveni i přesto, že nemáte žádný publikum, tak si prostě pozvete Radovana Vávru a přijdou lidi, kteří koukají na Radovana Vávru, ať je v jakýmkoliv podcastu. A třeba si řeknou, hele, tak tenhle týpek to dělá líp než všichni ostatní a toho budu sledovat dál. Jo, takže jsou tam jako takový některý zádrhely, abych možná ještě na závěr tady ty jako solo sekce a spíš se těším, až se třeba budete ptát a až vám budu moc odpovídat na to, co vás zajímá, ale ještě bych vám jako chtěl uvíct, že ten podcast vlastně jako chápat, ten podcast podle mě nikdy nebude v rámci těch médií úplný mainstream, jo, já nevěřím tomu, že nikdy vytlačí třeba rádio, pro mě ten vztah podcastu a rádia je dost podobný jako vztah YouTube a televize. Jo, já vlastně říkám, že podcast je takový, je pro rádio to samé, co YouTube je pro televizi. A funguje to na dvou úrovních minimálně. Ta první je, že i ten YouTube vlastně otevřel ten video obsah těm nezávislým tvůrcům a najednou každý si mohl vzít mobil nebo kameru a natočit nějaký video, dostat ho mezi lidi. To samé je vlastně s těma podcastama. Dneska najednou každý si může za pár tisícovek nebo pár stovek i koupit mikrofon a vytvořit si v uvozovkách své vlastní rádio. Ta druhá paralela, na který to funguje, je, že je tam v podstatě, říká se tomu on-demand consumption. Jo? Tím myslím to, že vy si to poslechnete, když na to máte čas. Stejně jako dřív v tom rádiu, když si chtěli pustit Hostluce výborné nebo nějaký váš oblíbený pořad, tak se si museli ve 12 hodin nebo kdy to dávali naladit to rádio a poslouchat to. Díky těm podcastům, vy si to poslechnete, když na to máte čas, chuť, když jdete do školy, když jdete se psem, když cvičíte nebo když vaříte. Prostě často to lidi poslouchají při nějaký činnosti, kde vlastně má jako ještě tu volnou mentální kapacitu a tu volnou hlavu. A díky tomu, že to lidi často poslouchají takhle, tak v těch podcastech je možný jít mnohem díl do hloubky a nebo mnohem víc do hloubky a dělat ty formáty mnohem delší. Jo? Představte si, že na Facebooku máte pozornost člověka tak jako průměru, koukal jsem někde asi půl vteřiny nebo 1,5 vteřiny, to je jedno, prostě než ten jako klasický člověk jako swipene na tom mobilu a už je dál a pak už se k tomu nejspíš nikdy nevrátí. U videa tu pozornost máte dobře, třeba 3, 5, klidně 10 minut někdy. U blogu máte možná ještě další, ale ten podcast je podle mě jediný formát, kterým vy jste schopný lidi zaujmout na hodinu, klidně na hodinu a půl. I v Čechách jsou 2-3 hodinový podcasty, který mají svý fanoušky. Já se přiznám, že já třeba tady ty 2-3 hodinový podcasty už nedávám. Často to má formu spíš takového hospodského pokecu, ale má to spoustu fanoušků, spoustu lidí to baví, ať už v audiu nebo i v tom videu. Takže jako v tom je ten podcast docela výjimečný a vlastně v tom to často i používají ty firmy. Jo? Že zatímco prostě těma banerama nebo těma jinýma formama komunikace sdělíte tu informaci, musíte být hodně zkratkovitý, musíte být hodně úderný, musíte lidi hodně zaujmout, tak v tom podcastu máte tu možnost jít do té hloubky, ty věci fakt prozkoumávat, podat je trošičku jiným způsobem, to audio vám samozřejmě umožňuje si tam trošku hrát třeba s postprodukcí, udělat to nějakým reportážním stylem nebo to udělat tím rozhovorem. Vlastně většina českých podcastů jsou rozhovory, i přesto, že si myslím, že jsou jako mnohem zajímavější formáty, tak ty rozhovory jsou takový nejjednodušší a i marketingově docela fungují a proto je dělá nejvíc lidí. Jo, takže jako vlastně to je za mě to, proč jsou podcasty silný. Jsou silný i proto, že je tam velká míra autenticity a zatímco ne každý prostě chce být na videu a spoustu lidí s tím videem má problémy a nechce být vidět a tak dále, tak s tím audiem je to trošku jiný. Vlastně i já, když se bavím s lidma nebo je zpovídám, tak je velký rozdíl u lidí, kteří nejsou zvyklí mluvit, jestli předně postavíte kameru a namíříte na ně kameru, a nebo jestli to jenom na mikrofon, protože ty lidi po chvíli na ten mikrofon zapomenou a jsou jako přirozený, mluví úplně v pohodě, zatímco u té kamery furt spoustu lidí řeší, jak vypadá a jak se tváří a tak dále. No, takže jako samozřejmě, jestli dělat podcast v audiu nebo ve videu, má to svý pro a proti obě strany, ale co já jsem chtěl říct, že vlastně to, že nejen, že slyšíte tu informaci, ale slyšíte i ten hlas, na ty lidi funguje velmi zajímavým způsobem a oni mají trošku pocit, jako že vás znají, jako je to takový zajímavý.
lidi z rádia dokonce dělali určitý výzkumy a tam jim třeba vyšlo, že vlastně to, že nejčastěji lidi poslouchají podcasty ve sluchátkách, tak má určitý psychologický efekt, protože lidi mají pocit, že to je jako konverzace jedna ku jedný. Jo? Zatímco když to slyší v rádiu, tak je to takový jako jedna ku mnoha. Vy víte, že to vlastně slyší spoustu lidí vedle vás a tak dále. Tak to, že si ten podcast vezmete do sluchátek, má na lidi takový efekt jako takový určitý intimnosti. Ty lidi vám víc věří, prostě slyší vaší barvu hlasu a tak dále. Pro někoho samozřejmě někdo vám po tom hlasu naprosto nesedne, ale pak se najde někoho, kdo vám po tom hlasu sedí, kdo vám sedí, jakým způsobem třeba vede ty rozhovory, sedí vám jeho témata. A já se přiznám, že já jako spoustu svých oblíbených podcastů poslouchám už roky a vlastně je pro mě docela těžký teď objevovat něco nového, protože už ten svůj čas, který mám vyhrazený na poslech podcastů, což je přesně čas, kdy jedu ráno do práce a tak dále, tak už vlastně mám takových věcí, které bych rád poslouchal, že je těžký se do toho dostat s něčím novým. Já bych to možná tady klidně ukončil, jak jsem říkal, tady ten můj solo rant a nechal to na vás, co vás zajímá, protože já můžu udělat spoustu odboček a spoustu mluvit třeba o různých hostech z protiproudu, mluvit o té agenturní části nebo o té spolupráci s firmama, nebo mluvit o tom, jak je důležitý failovat a jaký různý faily jsem měl já, ale nechám to možná na vás, to vás by zajímalo. A budu hrozně rád, když mi dáte nějaký vlastně jako zpětnou vazbu nebo feedback, protože já na základě protiproudu se snažím teď vytvořit nějakou knížku a vlastně vzít ty lekce, které mi ty mý hosté a ty úspěšné osobnosti dávali a shrnout to do nějakého zajímavého celku, vlastně z toho vyzobat to nejlepší a trošku to propojit tím svým příběhem. Takže budu rád, když mi dáte vědět, jak to na vás působí, jestli vám to dává smysl a co byste rádi slyšeli ještě. Taky moc děkuji tady za ten úvod do diskuze. A zatím v chatu nemáme žádné otázky. Každopádně my máme vlastně na diskuzi se nám přihlásil Matěj, tak tímto bych ho moc poprosila, aby se nám zapnul, abychom se všichni vzájemně viděli. Super, dobrý den. Slyšíme se? Tak, ano, slyšíme vás. A teď, jak to teda teďka nějak bude probíhat, pokud je ještě, nebo tak pro začátek možná řeknu, že pokud je ještě někdo, kdo by se rád do té diskuse zapojil takhle napřímo s kamerou, tak klidně může. A pokud třeba vás napadly nějaké podněty, o kterých byste se rádi napřímo popovídali, nebo třeba jste teď zjistili, že jste vlastně velkými fanoušky podcastu Proti proudu a měli byste třeba nějaké náměty ohledně tady toho, tak klidně můžete. A jinak samozřejmě pište dál otázky do chatu, my je budeme průběžně teda procházet a nějak na ně odpovídat, takže určitě pište, co vás napadne. A já jsem si teda během toho vašeho úvodu psala vlastně poznámky, co mě tak jako napadlo, o čem bychom se mohli bavit a je toho teda spousta, protože se přiznám, že pro mě osobně je teda to téma podcastu hodně zajímavé. A možná bych začala otázkou vlastně asi i na vás dva, i teda na pana Tržela, i na Matěje. Jestli zrovna teď posloucháte nějaký podcast a který podcast je když tak váš úplně nejoblíbenější? Jo, já můžu pro někoho říct za sebe, já v 95% poslouchám spíš anglický podcasty nebo americký. Vlastně jako taková velká inspirace pro protiproudu bylo The Tim Ferriss Show, jak už jsem vlastně říkal, ta kniha 4-hodinový pracovní týden, tak ten jeho autor Tim Ferriss dělá rozhovory. Je to vlastně dost podobný princip, jako to, co dělám já, on je akorát extrémně dobrý v takovém dekonstruování vlastně těch úspěšných lidí, že to je fakt jako nadřeň a dohloubky toho, jak oni ty věci dělají, jak o nich přemýšlejí a tak dále. To mi přijde jako hodně často otvírající obzory. Pak. A tady ty vlastně rozhovory, podcasty já mám furt rád, ale kromě nich si občas poslechnu třeba podcast Radiolab, což je už takový dlouholetej podcast, který je vlastně výborný v tom, že vám ukáže, co všechno se s tím audiem dá dělat. Jo, ten Radiolab, ono, když pak slyšíte ty jejich závěrečné titulky, tak slyšíte, že ono na tom pracuje asi 12 lidí na full time na tom podcastu, což je něco, co v Čechách úplně není možný, ale
oni dokážou fakt takovým jako výborným vyprávěním a storytellingem, oni mají třeba jeden díl o zápasu v badmintonu, jo? Což vlastně, když si řeknete, hele, jak se v podcastu dá popsat jako zápas v badmintonu, tak je to trošku bizarní, ale ten vlastně příběh je o tom, že na olympiádě v Londýně byl zápas v badmintonu, kdy ve čtyřhře, který byl jako bizarní v tom, že oba týmy se snažili prohrát. Jo, protože ten tým, který by vyhrál, tak by šel na nějakou první nasazenou dvojici do pavouka a vlastně měli by jako menší šanci, že se nikam dostanou. Takže oba ty týmy se snažili prohrát a vlastně jako předstírat, že se snaží, ale přitom se jako nesnaží. Což byla taková bizarní podívaná, ty lidi tam pak jako hrozně vybučili, byl z toho skandál a oba ty týmy ve výsledku z té olympiády vyloučili. Ale oni vás do toho jako fakt vtáhnou. Takže vy tam slyšíte to svištění těch raket a toho míčku a to bučení těch diváků a je to fakt zajímavé, co všechno se tím audiem dá jako stvárnit. A pak mě napadá ještě jako podcast třeba taková docela jako hrozně populární podcast, se jmenuje třeba Hardcore History, což je podcast, který je od jednoho chlápka, který ani není historik, ale on je fanoušek historie a vždycky si na nějaký téma jako nastuduje vlastně všechny možný knížky a zdroje a pak dělá takový epos, jakože no třeba čtyřdílnou sérii o Čingis Chánovi a Mongolech a každý ten díl jako měl 3 až 4 hodiny, už to byla jako vysoká skoro audio knížka, byl takový 15 hodinová jako šílenství o Mongolech, ale ten člověk je asi nejlepší vypravěč, já jsem kdy v životě slyšel a mě třeba jako extrémně sedí jeho způsob, takže já jsem si vlastně u tohle podcastu jako vzpomněl, že mě vlastně kdysi bavil dějepis a tak nějak to obnovilo můj zájem o historii, takže to jsou taky jako 3 typy. Super, co vy, Matěj, máte nějaký oblíbený podcast? Tak já poslouchám asi od každého trošku při té přehršeli těch podcastů, který dneska je strašně hodně, takže takový ten klasický koncept toho, že někdo dělá podcast formou rozhovoru s někým, tak když je tam někdo známý nebo někdo, kdo mám rád, tak si ho třeba poslechnu. A jinak třeba z těch podcastů, které poslouchám pravidelněji, protože sleduju politiku a politika mě zajímá, tak například vyzběhnu Keci a politika, který teď je celkem populární, který vlastně je na Reflexu, nebo Vlevo dole, který dělají vlastně na Seznam zprávách. A z těch rozhovorových třeba Brocast se mi líbí. Super, tak to jsou všechno zajímavé tipy. A mě by zajímalo, jakým způsobem si ty podcasty třeba vybíráte, jestli prostě nějak náhodně třeba rolujete tím seznamem českých podcastů nebo na Spotify a koukáte, co na vás tak zaujme, nebo jestli si třeba cíleně řeknete, že byste se chtěli dozvědět víc o nějakém tématu a hledáte si na to podcast, nebo jak to tak u vás funguje? No já klidně jako začnu, já jsem, jak jsem říkal, no, v tom už takový trošku jako skamenělej, protože já těch podcastů poslouchám jako za prý hromadu těch, co dělám, což mi bere jako čas a vlastně pak jako mám těch svých oblíbených, já nevím, 10 amerických a do toho si samozřejmě občas poslouchám jako zajímavý podcasty, který v Čechách vzniknou, jo, teď třeba vzniknul podcast Goťák od firmy Audionaut, která je hodně zajímavá v tom, jak k tomu přistupujou a myslím si, že ty jejich podcasty o poprodukční stránce jsou třeba vedle Českého rozhlasu nebo Seznamu asi jako to nejlepší, co v Čechách je. Oni nedělají takový klasický rozhovory, ale dělají spíš nějaký reportážní nebo jako jiný formy podcastů. A je to zajímavý, ale takže jako pro mě to jsou ty moje oblíbené podcasty a pak na co mám chuť, jo, jako jestli mám chuť víc na jako biznesový téma, nebo víc lifestyleový téma, nebo něco na odlehčení, anebo něco o technologiích, ale přiznám se, že bych scrolloval nový podcasty a zkoumal, co mě zaujíme, to ne. Spoustu jsem jim dal šanci, ale myslím si, že tam pak jako z toho vykrystalizuje přesně to, jako na co máte chuť a co vám vyhovuje. Třeba například jako Brocast, vlastně mega populární podcast, na mě už to je moc na úrovni jako hospodského pokecu a toho jako chitchatu a takového toho jako nedůležitých informací, na mě je tam vlastně až moc. Já si říkám, jako proč to trvá 2,5 hodiny a proč toho člověka ty důležité věci nevytáhnou za hodinu. No, takže já zase třeba mám jako radši jiný typy podcastů, ale myslím si, jako, že o tom to je a často to odpovídá. Často se mě třeba lidi ptají, jaká je správná délka podcastů a vlastně záleží, protože to ukazuje jako ty podcasty, že tady může být podcast, který má 30 minut a může být podcast, který má 2,5 hodiny. A jako jsou populární oba, že prostě každý si vybere to, co jemu sedí
a nebo to, na co má prostě zrovna chuť? Mně je to, že mi buď to někdo něco doporučí a já na něho dám a poslechnu si to, nebo, jak bych jsem říkal, dneska těch podcastů strašně hodně, takže na každé téma existuje třeba 10 podcastů. Když vás něco zajímá, což já třeba nevím, teďkom plácnu, řešil jsem vysoká inflace, jak uchránit svoje úspory a podobně, tak jsem si našel asi 10 podcastů o akcích, o kterých jsem v životě jako nic neslyšel, nevěděl jsem, jako jak funguje akciový trh a podobně, tak jsem třeba začal řešit tady tuhletu problematiku a díky těm podcastům jsem se dozvěděl jako spoustu zajímavých a určitě hodnotných informací. Super. Je pravda, že mám pocit, že jako vlastně se o tom nemluví a to jako to doporučení u těch podcastů je furt hrozně silný, jo? Že jako spoustu lidí řeší, jak propagovat ten svůj podcast. A já to vlastně taky mám, takže když už si poslechnu něco nového, tak je to vlastně na doporučení, jo? Prostě poslouchat nový podcast je vlastně docela velká investice, přesně jako vyžaduje to nějaký jako desítky minut vašeho času, takže je podle mě těžký třeba nalákat člověka nějakým facebookovým bannerem na nový podcast nebo facebookovou reklamu, ale takový to doporučení funguje docela dobře. Takže pak jako pro tvůrce to znamená, jak udělám ten podcast tak zajímavý nebo tak dobrý, aby se o tom lidi říkali. A máte tady na tohle nějaké řešení? Jako už jste za dobu své praxe zjistili, jak to udělat tak, aby se o tom lidi říkali? No tak jako každý má ten recept asi svůj. Já jako univerzální řešení nemám. Na druhou stranu jako můj podcast v tuhle chvíli ani není jako mezi těma nejpopulárnějšíma. Jo? Jakože... Já jsem vlastně se trošku smířil s tím, že samozřejmě jakože 3-4 roky zpátky nebylo tak těžké vytvořit 4 podcasty a být v žebříčku top 5 nejpopulárnějších českých podcastů. Protiproudu třeba už jako nedosahuje takových čísel jako Brokast nebo U kulatýho stolu nebo Opravdový zločiny nebo jako jiný hodně populární podcasty. Ale já si myslím, že je dobrý k tomu přistupovat jako třeba ke klasickému mediálnímu trhu. Jo? Jakože i u novin máte, nebo prostě máte jako Blesk a máte Deník N. A já neříkám, že jedno je jako lepší a jedno je horší, ale prostě každý se najde svoji cílovku, něco je mainstreamovější, něco jde víc do nějaký jako niky. A třeba pokud dneska chcete dělat jako populární podcast, tak ano, jako dneska vlastně ty recepty nejsou tak těžký, jo. Dneska fungujou moderátorský dvojce, zvát si přesně ty hosty, kteří fungujou, což jako oni to všichni vědí, je to, nevím, přesně Radovan Vávra, Petr Mára a tak dále, jako ty hosti, kteří vám přitáhnou lidi. A jo, ale vlastně pak je otázka, jako já jsem třeba došel, že já tohle nechci dělat, že vlastně radši udělám epizodu, která mě bude bavit a mám pocit, že má nějakou hloubku a bude s člověkem, který ho nikdo nezná, i přesto, že to bude mít jako výrazně nižší poslechy, protože můj cíl, nebo jako jak já měřím úspěch podcastu, vlastně už není v nějakých absolutních počtech kliků. No. Nebo jsme třeba u nějakých jako kontroverzních témat a influencerů a tak dále. Jo, je třeba Prostor X, tuším, Čestný strakatý, kde vlastně máte ty aktuální věci. Jo, jakože když je pandemie, tak tam neustále mluví epidemiologové a virologové a tak dále. Mluví tam lidi z různých reality show a tak. A já vlastně tady ty téma řešit nechci. Jo, jakože dneska by ten návod na populární podcast možná byl udělat prostě podcast o situaci v Ukrajině. Jo? Opět, já vlastně nechci dělat podcast o situaci v Ukrajině moc, protože mám pocit, že to je jako spoustu všude a já úplně nechci být to mainstreamový médium. Takže tam je jako dobrý si uvědomit, co vlastně chci být, jako přemýšlet nad tím, jaký je ten můj cíl, jestli to je maximální dosah, jestli to je nějaká nižší užší cílovka, anebo jestli mám já nějaké sdělení nebo něco, co já chci řešit. A smířit se s tím, že to možná jako není problém, který mají tady 100 000 lidí, ale že radši udělám něco dobrýho pro 1000 lidí nebo pro 100 lidí, než něco jako v úzovkách mělkýho pro 100 000 lidí. No. Zajímavý. Tak se na to dívám já aspoň, ale jako možná to vidím špatně. Jako, že já si myslím, že v tomhle často neexistuje jako dobrá a špatná cesta.
A i to jsou takové věci, si myslím, které jako vlastně až jako tvůrce si tak jako k tomu vlastně narážíte, jo? Jakože říkáte, hele, tak teď by bylo populární se tady pozvat tady toho jako youtubera, ale vlastně chci si jako zvát youtubery, chci i přesto, že tam jsou jako ty kliky a tak dále, nebo chci být trošku jiný typ média a být vnímaný trošku jinak. No, já si třeba snažím jako extrémně držet, a nevím, jestli to vlastně lidi vnímají, ale snažím se držet extrémně vysokou laťku v protiproudu, aby jako vlastně každý ten rozhovor fakt stál za to, já jsem se za něj mohl postavit, protože to pak funguje tak, že ty lidi si poslechnou i lidi, kteří vlastně vůbec neznali, a pak jako píšou, že jim to nějakým způsobem rozšiřuje obzory a propíchává jejich bubliny a tak dále. Jo. Což třeba v Navlně podnikání v tom druhém podcastu jsem udělal, nevím, jestli to úplně chyba, ale některý podcasty třeba biznesový si jakoby nechávají různýma PR agenturama a firmama jako třeba zaplatit za to, že vezmu nějakého hosta. Jo. Z mý zkušenosti to je vlastně trošku pomalá cesta do pekel, protože vám tam začne prostě jako haprovat kvalita a najednou tam máte jako slabý díl a je to problematický podle mě. No. Takže to jsou takový běžný podle mě rozhodnutí malý jako každýho tvůrce, nebo asi každýho média. Akorát, že vy jako ten podcaster vlastně jako jste to médium a nemusíte to řešit na nějakým boardu a nemusíte tolik řešit, jako kolik vy děláte na kliku z reklamy a tak dále, ale děláte si to prostě podle sebe, no, čistě. Já se teď možná zeptám, Matěj, vy jste, Matěj, předpokládám tady teďka jako zástupce té spíš posluchačské frakce, tak bych se chtěla zeptat, jestli to taky vnímáte, že, jestli ty podcasty k vám třeba přichází právě skrz hlavně doporučení od vašich známých, nebo kterými, řekněme, marketingovými kanály vnímáte, že k vám tady ty podcasty chodí? Tak v době internetu, že jo, tak a sociálních sítí a máme každý tady tuhle tu placku vždycky všichni u sebe, tak to na nás skáče, že jo. Takže prostě na základě nějakých algoritmů vám vyskakuje to, o co se zajímáte a podobně, takže jako takhle, jak se k tomu dostanete, jo, protože vám to přímo ta reklama nabídne, nebo prostě mám nějaký okruh přátel, zase řekne, že teď slyšel něco dobrého, tak vám to třeba doporučí a to si poslechnete. Ale jako těch možností dneska je strašně moc, jak se k tím podcastům dostat. Jo. Říkám, zajímá mě nějaké téma, tak si prostě o tom najdu nějaký podcast a dozvím se informace takovou příjemnou formou, nežli něco jenom čistě třeba číst. Dobře. Tak já bych si teďka asi chtěla doptat trošku víc pana Tržela na ty firmní podcasty, vlastně, které jim pomáháte připravovat. Co je třeba ta poptávka, se kterou za vás firmy chodí? Proč si vlastně firmy chtějí udělat svůj podcast? Pro koho nebo o čem? No, to je dobrá otázka, na který si ji taky občas ptám, protože občas ta poptávka je upřímně tak jako ty, co tady jako trendy podcastů a všichni ostatní mají podcast a my bychom asi taky měli mít podcast, tak asi nějaký bych chtěl vytvořit a pak se jich přesně ptám, pro koho a o čem a tak dále. Ale takhle, to použití těch podcastů se dá podle mě jako použít v několika různých rovinách. Něco, po čem vidím docela třeba poptávku a co mi přijde fajn použití, je čistě třeba použití podcastů v nějaký interní komunikaci. Jo, jako spoustu korporací posílá newsletter, kde CEO říká, jaká je nějaká další strategie, jaký budou další kroky a tak dále. Ty lidi reálně ani nevěří, že to psal ten CEO, protože on to taky většinou nepsal. Jako vlastně ve chvíli, kdy by za ním někdo přišel a možná se ho třeba doptal v tom podcastu, tak to podle mě má mnohem jako lepší efekt. Můžete říct těm zaměstnancům, hele, ten jako nic nečtěte, prostě si jednou za čas cestu do práce, tady puste náš jako interní podcast. A je to vlastně jako takový ekvivalent nějakého interního rádia, jo, nebo audio intranetu. To je třeba docela jako dobrý zadání, kdy tyhle podcasty vlastně jako moc často ani nenajdete, protože jako nemáte důvod je hledat nebo najít, pokud nejste v té firmě. Ale vlastně je to něco, co jako lidem v té firmě může přinášet zajímavou hodnotu a nějak to může dobře komunikovat. Kde vidím teď docela zajímavou příležitost, nebo kde ty poptávky dostávám, je použití podcastu třeba v rámci nějakého HR marketingu nebo employee brandingu,
kdy dám třeba příklad, dělám podcast s komerční bankou, který se jmenuje Digitální banka budoucnosti, a komerční banka potřebuje prostě ukázat, že není stará zkostnatělá banka a že potřebuje najímat jako IT lidi, že se tam spoustu příležitostí v rámci digitalizace a tak dále. Ten podcast je vlastně na ty jednotlivé oddělení, na ty jednotlivé části banky, kdy se prostě mluví o tom, jak to tam dělají, pro koho ta práce je, pro koho ta práce není, jaký tam jsou různý zapeklitosti. A oni to používají čistě v tom náboru, kdy když se k ním hlásí programátor, tak oni mu řeknou, hele, tak si tady poslechni rozhovor jako s tvým vlastně šéfem budoucím a zjistíš, jestli to je pro tebe, nebo to pro tebe není. Protože i pro tu firmu má vlastně tohle docela velkou hodnotu, že jim pak nechodí lidi na pohovor, který už jako v podcastu zjistí, že aha, pokud jsem jako mladý startupista a chci věci dělat hned a tak dále, tak v bance to asi pro mě úplně nebude. Jo. Takže to je třeba jako dvě věci, kde to docela dobře funguje a je to jako fakt úzce zaměřený podcast, který vlastně nemusí poslouchat tisíce lidí. No a pak jsou takový podcasty, které fungují třeba na podporu nějakého salesu, to, že se ta firma snaží stát expertem nebo autoritou ve svém oboru, a mám třeba podcast, kdy ta firma mluví o datové analytice. Jo? A to je prostě téma, který možná zajímá 200 lidí v Čechách, ale vlastně pro ty datové analytiky je to ten nejlepší podcast o jejich práci, který na tom trhu je, a má to tam nějakou hodnotu. A pak bych možná řekl ještě takovou jako poslední věc. Některé firmy se snaží dělat takový ty jako mainstreamový podcasty, jako budovat ten love brand. Jo, dávám příklad, Dáme jídlo má svůj podcast, který je vlastně nějaký jako zdravým životním stylu a tak dále. DM Drogerie má svůj podcast, jo, jako ČSOB banka má svůj podcast. A jako je to různě zaměřený. Třeba Česká spořitelná má svůj podcast, který je právě dělaný spíš na takový ty ekonomický témata typu inflace, krize bydlení a tak dále. Někdo to jako bere trošku jiným způsobem, ale tam je pro mě právě pak ta těžší část, jak to vymyslet, pro koho to má být. A jako kde často narážíme, je, že ty firmy si třeba myslí, jako že vlastně by to měl být jeden podcast pro všechny. Jo? Že jako vytvoří podcast, který budou poslouchat jejich zaměstnanci, jejich klienti, no vlastně potenciální lidi na ulici a tak dále. A já jim jako často říkám, ale vaše zaměstnance bude zajímat trošku něco jiného než vaše klienty a ty bude zajímat trošku něco jiného než zase jinou skupinu lidí. Takže jako je potřeba si podle mě vybrat a těch způsobů, co si vybrat, může být několik a dle toho se to všechno odvíjí. Mě teď hrozně zaujalo to, co jste říkal vlastně o podcastu jako jedna z firm té interní komunikace. A dokážete si třeba představit, že by takhle mohla komunikovat třeba i univerzita se svými studenty, se svými zaměstnanci, protože my třeba na Muni máme vlastně, že máme taky nějaké newslettery, máme ten náš časopis nebo noviny, nebo Muni prostě nějaký jako tištěné médium, dejme tomu, tak víte třeba o nějaké univerzitě, která takhle funguje, nebo dokážete si to představit, že by to tak mohlo fungovat? Já se dokážu si to představit. Nevím o žádný univerzitě, která tak funguje. Vím teda univerzitě, která vlastně jako dává věci ven, že to není vyloženě v rámci té interní komunikace, ale je to prostě o tom, máme tady jako super zajímavý lidi, kteří dělají super zajímavý výzkum, pojďme prostě jako zveřejňovat, co tady ty naši lidi na čem bádají a co řešejí a vlastně jako zvýrazňovat to know-how těch profesorů, zaměstnanců a projektů a tak dále. Jo, ale je to možná spíš jako zase mířený ven, nějaký jako pojďme budovat brand naší univerzity, vyloženě, že by někdo dělal, pojďme jako komunikovat s našima studentama. To zatím jsem v Čechách nezaznamenal, ale jako nedělal jsem žádný velký research a je možné, že mi to uniklo. Co myslíte vy, Matěj? Dokážete si představit Muni podcast, anebo potažmo i Kiskovej podcast, třeba co by vlastně posílal Ben Kiskové know-how? No, zcela určitě si to dovedu představit, protože v rámci naší univerzity, Masarykovy univerzity, máme studio Radio R, kde by se ten podcast mohl třeba nahrávat. Určitě by se našli schopní lidi, kteří by tady toto mohli komunikovat ven, a už dnes vlastně Masarykova univerzita má Muni TV,
kterou vlastně prostřednictvím, které může komunikovat a už v minulosti taky komunikovala nějaké informace ven skrz sociální sítě a podobně. A třeba prostřednictvím Rádia R taky může komunikovat nějaké věci ven. Takže vlastně de facto už něco takového už se i na té univerzitní bázi děje, akorát třeba jako přímo podcast Masarykova univerzita, myslím, že zatím nevytvořila. Super. Tak teďka přibyly nám tady nějaké dotazy v chatu, tak já bych možná teďka dala prostor dotazům z chatu. To by mohl být klidně i dotaz taky na vás, na oba, protože každý v tom máte takový jinou perspektivu. A sice zajímal by mě váš názor na využívání podcastů ve vzdělávání, konkrétně ve školách. Myslíte si, že je to pro studenty lepší, než číst odborné publikace? Tak kdo si chce první vzít slovo? Tohle klidně přenechám. Tak úplně z první zkusím. Úplně z první zkusím, jako co mě napadne, tak teď, a teďko je tam otázka mířená teda na vysokoškolské studenty nebo na základní školy, střední školy? Píše se ve školách, nevím, jestli jsou zatím myšleně jako konkrétní stupeň studia. Jenom velmi rychle, tak jako úplně jenom můj názor, tak jasný, že děti musí číst, že jo, takže asi úplně nahrazovat jako literaturu podcastem by byla asi blbost, ale samozřejmě, že forma podcastu je jako taková schůdnější mnohdy, jednodušší, dá se to dělat prostě při tom vaření, při tom uklízení a tak dále, takže jako ozvláštnit jako to učivo tady tímhletím je rozhodně vždycky fajn přístup. No, jako mě taky napadá, jako že každý má i nějaký učící styl, že jo, a prostě jako neexistuje asi jedna metoda, která vyhovuje všem. Myslím si, že pro některý lidi ten podcast může být super jako doplněk, nebo si třeba najít k té láce nějaký podcast. Ty si myslím, že už teď jako jde často, pokud třeba lidi jako rozumí anglicky a díky tomu se jim otevře jako ten svět těch amerických podcastů. Ale jako souhlasím asi se vším, no, někomu to může vyhovovat víc, jsou samozřejmě třeba lidi, kteří, já nevím, u složitých témat, jako je tam i určitý limit, já to vidím, jako prostě u některých témat je dobrý ten vizuál, jo, ukazovat prostě nějaký tabulky, nějaký čísla, nějakým způsobem to dokládat a jenom v tom audiu se některé věci vysvětlují docela špatně, ale jako obecně já jako s tím hrozně souhlasím, jo, a vlastně jako mám pocit, že možná ta budoucnost vzdělávání bude to nějaká kombinace, ale já vlastně trošku nechápu, proč já a dám jako příklad, jo, člověk, který studuje psychologii, tak se buď jako může kouknout na teda toho člověka, který přijde do té hodiny, na tu jeho univerzitu a stráví půl hodiny, hodinu přípravou, a nebo se může kouknout na Jordana Petersona nebo nějakého jiného světoznámého prostě učitele psychologie nebo nikoho, kdo si fakt dá jako extrémní čas přípravu a udělá tu nejlepší přednášku na to téma jako na světě. Jo? A vlastně jako trošku furt nechápu, proč spolíháme na to, že to ten jako místní člověk udělá líp, chápu, že tam je potřeba té interakce a tak dále, ale myslím si, že by to mohla být jako zajímavá kombinace. A že prostě ve chvíli, kdy, já nevím, jak jsme viděli jako během covidu jako nějaký náhlý přepnutí na online, tak spoustu těch učitelů, než aby se jako najednou učilo dělat věci online, tak kdyby to nakombinovali s tím, že těm jako studentům jenom najdou ty nejlepší zdroje na to jejich téma a dělají takový to trošku kurátorství toho obsahu a pak ano, jako nějaký probírání diskuze, jako už zvládnou oni, takže by to samozřejmě mohlo fungovat líp, no, ale To nevím, jestli jsme moc neodbočili do budoucnosti a vizí vzdělávání od podcastu. Ne, já myslím, že ne. Já jenom oceňuji, že jste zmínil ty učební styly, protože já teďka s poslední dobou osobně se hodně setkávám s tím, že podcasty jsou hrozně jako populární i právě pro vzdělávání a já jsem třeba takový ten čistě vizuální typ, co si něco poslechne a vůbec nic z toho nezapamatuje, takže jako věřím, že jsou i lidi právě jako já, takže taky myslím, že pro někoho podcasty určitě, ale asi ne pro všechny. Tak vidím tady dotaz, pardon, teď jsem jenom, jo, Lea se hlásí, tak chcete si Leo vzít slovo a něco k tomu dodat nebo položit otázku? Dobrý den. Díky. A já jsem jenom chtěla říct, spíš navázat na to, co se teď právě
říkal, protože mě napadlo, že vlastně já jsem, jako není to úplně podcast, ale že právě jako, že jak jste právě zmiňovala ten styl učení jako posloucháním, tak právě já jsem teď pár dní zpátky zaznamenala, že právě některé části z respektu, které byly, myslím, že to byl respekt, nejsem si teď úplně jistá, tak byly právě namluveny a bylo to právě o tom, jak zpracovat nějak situaci na Ukrajině a bylo to právě pro děti na středních školách a že právě si to pedagogové jako moc chválí a že je to pro ty děti jako strašně fajn, že vlastně jako kdyby to čtení je na tady tohleto strašně náročné, ale že právě jako kdyby ten způsob, jakože to poslouchají ve školách třeba po částech jako mluvené slovo, takže to strašně pomáhá. Takže já si myslím, že ta budoucnost v tomhletom asi může být. Jo, jako tam je otázka samozřejmě, jako pokud se bavíme o nějakých trendech, tak jako každý marketér vám řekne, že trend je video a že všichni mají jako menší, jak se tomu říká attention span, že vlastně jako všechno směřuje do nějakých jako kratších a kratších videí. A ty podcasty jako jsou takový úplný protipol tomu, že jo. Ty podcasty jsou vlastně jako dlouhý, není tam video, je to takový jako rozevlátý. A takže jako já vlastně nevím, jestli ty podcasty nikdy budou jako mainstream, jestli nikdy budou jako fakt tak populární jako třeba to video. Já si myslím, že asi ne, ale že prostě vždycky tam budou mít jako nějakou, že to bude vždycky nějaká alternativa pro lidi, kterým prostě jako vyhovuje a který jako chtějí nějaký hlubší informace, který mají další pozornost než pár vteřin a tak dále. No. To měla být nějaká narážka. Ne, tak to, pokud to není jako narážka, tak... Ne, já si dělám legraci samozřejmě. Ne, a teďka vlastně ještě k tomu tématu těch podcastů ve vzdělávání, tak je tady ještě poznámka od Jany v chatu, že vnímá jako velmi pozitivní využití podcastů ve výuce cizích jazyků, doporučuje podcast na BBC Learning English. Tak jo, nevím, jestli máte třeba nějakou zkušenost právě s využitím podcastů ve vyučování cizích jazyků. Jako já mám takovou tu uživatelskou, já jako souhlasím, že si myslím, že to je super, jo, ale tak stejně tak jako prostě přesně, když se učíte jazyk, tak vlastně asi není novinka, že když se na ten jazyk budete koukat, nebo když se na filmy budete koukat v tom jazyce třeba s titulkama, tak to minimálně nějak jako pasivně budete poslouchat. Myslím si, že jako podobně fungují ty podcasty. Často to lidi odrazuje, že tomu nebudou rozumět, tam já jim radím, prostě najděte si, ať už tady ty podcasty, které jsou určené na výuku jazyků, ať už to BBC, nebo třeba Duolingo vlastně má jako svý podcasty a těch podcastů je docela dost, a nebo si prostě najděte podcast v tom jazyce na téma, který vás baví a který mu rozumíte. Jo, jakože... Pokud někdo třeba umí, jako chce se zlepšit v angličtině, a tak možná nedá politický podcast v angličtině, ale pokud ho baví fotbal, tak možná dá fotbalový podcast v angličtině. A jako je to rozhodně, si myslím, jako já jsem to vždycky bral i jako super způsob, jak se zlepšit v jazyce, protože prostě jako hodiny pasivně posloucháte to, jak si ty rodilí mluvčí povídají. A zároveň u těch podcastů většinou nevadí, když prostě část věty nebo některé slova nechytnete, jo? Že jako vlastně vám neuteče ten děj. Jako i, ono i u těch českých podcastů prostě se stane, jako že se ono jak je to jako často rozevátý, takže se prostě jako zamyslíte nebo něco děláte a půl minuty vlastně jako trošku ztratíte niť, ale velmi rychle se pak jako napojíte zpátky. A to si myslím, že jako je věc, proč to k tomu trénování jazyka si myslím, že je super. No? Já třeba poslouchám anglický podcasty na 1,5 rychlosti, ale pak už jako některý lidi, s kterýma jsem to třeba v autě zkoušel poslouchat, tak ty mi to všichni jako zakážu, že to nejde. No. Jestli můžu taky položit nějakou otázku. Vy jste se v Brocastu, to je otázka přímo na pana Tržila, vy jste se v Brocastu charakterizoval jako introvert, co má problém mluvit ve skupinách. Dneska tak teda jako nepůsobíte určitě. Jaké jsou vaše tipy a triky, jak se bránit vůči trémě? Tipy a triky, jak se bránit vůči trémě? No, jako celý takový ten introvert, extrovert, že jo, jako debata pro mě je spíš o tom, v čem je člověk pohodlnější a myslím si, že spoustu introvertů používá svou introvertnost jako
takový důvod, proč jako nevystupovat z té komfortní zóny a nedělat, co je pro ně nepohodlný. Což já jsem se naučil právě na těch cestách, kdy já jsem cestoval sám a vlastně jako velmi rychle jsem pochopil, že pokud teda budu introvertní a s někým se nezačnu bavit, tak ale holt jako budu sedět sám někde v rohu a budu osamělý a všem to bude jedno. Takže to je jako, tohle je rozhodně dobrý výstup z komfortní zóny a naučení se mluvit s lidma, jako někam vycestovat sám. Ale jak se bránit proti trémě? Já vlastně úplně nevím, jo, jakože jedna věc, možná jsou nějaký dechové techniky, já měl jsem spoustu lidí, kteří mi povídali, jak když se prostě vědomně zpomalíte dech a tak dále, jak to prostě může pomoct a sklidnit tělo, možná to částečně někdy dělám. No, já z toho mám trošku takovou výhodu, já jsem jako trošičku i takovej jako asociál a mě trochu jedno, co se mě jako lidi myslejí. Jakože to jsou takový charaktery výrysy, jako, že jo. A to můžu podepsat, jako, že to je důležitý v boji proti trémě. Jo, přesně, jakože vy vlastně ve chvíli, kdy máme trošku jako ukradený, když se vás lidi myslejí, tak ta tréma jako není tak velký problém. Ale ono to samozřejmě jako nemá úplně takový ten jako sociopatický jako rozměr, jakože tak daleko nejsem, bohužel, nebo bohužel, bohu dík možná. Ale nevím, no. Jo, a vlastně druhá věc, která mi v tom extrémně pomohla, já jsem byl rok ve Švédsku vlastně studijně a já jeden asi z nejlepších předmětů, na který jsem ve Švédsku byl, bylo mluvení na veřejnosti. A tam bylo hrozně zajímavý, že to bylo takový úplně něco výuky, než jsem zvyklý z Čech. My jsme vlastně měli jednou za 14 dní sezení, bylo nás tam jenom 6 v tom předmětu a vlastně bylo to třeba 6 nebo 7 hodin, to byl celý ten kurz a na každou tu hodinu my jsme si museli připravit nějakou prezentaci a vlastně ta lektorka nás natočila a pak nám poslala online vlastně náš záznam s jejím feedbackem. A tam byl jako hrozně zajímavý pro mě ten aspekt, že často se člověk nějak cítí, ale navenek to vlastně není vidět. Jo, jakože máte pocit, že se totálně klepete a třepe se vám hlas a je to úplně hrozný a pak i vy sami vidíte vlastně ten váš jako záznam a zjistíte, že to jako vlastně nebylo tak hrozný, že ten třepající hlas skoro není slyšet a že to je vlastně docela v pohodě. A tohle třeba pro mě bylo jako hodně osvobozující, že jako už vím, že i když je člověk úplně skamenělej a má pocit, že je úplně jako mimo, takže jako 70% toho si člověk jenom myslí a často to není vidět ven. A zároveň je to prostě cvikem. Tam bylo hrozně vidět, že přesně ta první prezentace i před těma 6-7 lidma člověk byl úplně jako vystresovaný a s trémou. A pak, když to během 3 měsíců jako 6krát zopakoval, tak ta 7. prezentace už byla jako vlastně naprosto bez trémy. Jo, takže jako vlastně ta rada, já nevím, no, jako opakovaně se strapňovat a chodit do situací, kdy trému máte a pak jí tolik ní nepůjdete. No. Tak jo, já jsem třeba jako byl na Fuck Up Night a vlastně jsem tam jako mluvil o tom, že je hrozně důležitý jako vyhledávat ty příležitosti, kde se můžete strapnit. Jo. Já jsem třeba se rozhodl proti proudu před x lety, že to budu dělat i s videem. Pak jsem teda jako přestal bohužel a pak jsem zase začal a díky tomu si myslím, že třeba ve videu mi trochu ujel vlak oproti třeba broadcastu a kulatému stolu a tak dále. Každopádně já jsem si na ten první rozhovor ve videu pozval Martina Veselovského. Jo, což jako zpětně úplně nebyla dobrá volba, jako vlastně, když jsem nikdy nedělal rozhovor s videem, si pozval Martina Veselovského. Takže já se v tom rozhovoru, měli jsme na úplně nějaký rozvrzaný židle, že jsme si ani jednou neotestovali, takže pokaždý jsme se jako hli, tak nám tam něco vrzalo. Já jsem byl hrozně nervózní, že jo. A něco jsem tam jako koktal, vlastně jsem úplně zapomněl, že tam jsou ty kamery, takže jsem se tam jako přitom ani škrábal v uchu a něco. A ty lidi, jo, a vlastně tím, že to byl Martin Veselovský, tak to docela má dost zhlídnutí na YouTube a ty lidi mi to tam v komentářích jako dali hrozně sežrat. Jo, jakože jsem dostal fakt docela sodu. Ale tak jako člověk se z toho nějak uklepe a druhý už byl lepší, no, ve videu. Akorát teda jako vlastně, to je jako můj tip, jako jestli budete něco tvořit, tak vždycky, když děláte jako něco poprvé, tak si neberte ty největší hvězdy, no.
Tak jo, máme tady další dotaz v chatu, který se týká zase trošku něčeho jiného, tak teďka maličko zase se přesuneme do jiné oblasti. A dotaz zní, myslíte si, že v českém prostředí mají budoucnost fiction podcasty a příběhové podcasty? Myslím, že určitě. Myslím, že to je jako vlastně něco, co tu docela chybí. A jako vlastně vedle té záplavy těch rozhovorových podcastů to může být velmi dobrý způsob, jak se odlišit. Jo, jakože vlastně upřímně dneska začínat dělat podcast tím, jako budeme si povídat se zajímavýma lidma. Pardon. Už bych nedělal, protože prostě už to přesně, už to dělá Brokás, už to dělá u kulatýho stolu, už to dělám já, už to dělá pět dalších lidí, kteří buď začali dřív a vy pokud nemáte nějakou konkurenční výhodu, tak vlastně si myslím, že to je jako velmi těžký. Zatímco třeba u těch fiktivních podcastů si myslím, že to jako může velmi dobře fungovat. Všiml jsem si docela dobře fungujícího podcastu, který dělá holka, která se třeba jako vlastně ona je poteroložka, ona hrozně zkoumá Harryho Pottera a těch jako do detailů o nějakých souvislostech z Harryho Pottera. A ten podcast vlastně jako má úspěch a i tady ty jako různý jiný žánry a fiktivní podcasty můžou být dobrý, no. Akorát je to těžší podle mě výrazně vytvořit, než vytvořit rozhovor. Máte na to nějaký názor, Matěj? Příběhové podcasty? Naprosto souhlasím, protože těch podcastů s těmi rozhovory je strašně hodně. Je to vlastně ten nejjednodušší koncept, že jo. A něco jiného by bylo fajn, kdyby tady jako vzniklo něco více právě, něčeho jiného, než jsou rozhovory. A já bych se možná ještě zeptal právě třeba i z tohoto hlediska, kam se ty podcasty mohou ještě posunout? Nebo je už vlastně vše vyčerpáno? Dovedete si představit třeba produkčně, jak by třeba podcast mohl vypadat ještě jinak? Jako? No, jako zkuste třeba ten Radio Lab nebo nějaký takovýhle podcast a tam jako je vidět, kam by se to ještě mohlo dostat a jsou to hodně takový ty narrativ, jako přesně ty částečně jako fiktivní podcasty, které mají třeba fakt jako scénář, který jsou nějaký způsobem zahraný třeba jako hercem a vím, že Český rozhlas měl třeba podcast Kouškový, což byl takový první pokus v Čechách udělat podcast, který bude vlastně jako hraný, jo? Že oni tam měli fakt vložně herce, měli tam nějaký scénář, nějakým způsobem to bylo postavené na jako telefonátech mezi těmi jednotlivými postavama, ale nebo jako zajímavý je možná třeba podcast Český podsvětí, on se znám zpráv, kdy je to taková kombinace jako toho Pepi Klímy, jako toho starého barda, který ví jako celý tu historii těch 90. a tak dále. A oni vedle něj postavili jako mladýho vlastně youtubera. Je tam takový zajímavý kontrast. Ale vlastně, aby už to nebylo jenom o tom, tak jako dva lidi si povídají, ale zároveň tam můžou být nějaký přesně ty příběhové prvky. Teď mě třeba jako zaujal ten podcast Goťák, který je postavený tak, že tam mají normálně dva moderátory, oni se baví vlastně jenom spolu a snaží se nějakým způsobem rozkrýt, kdo byl vlastně za Karel Gott a něco o něm zjistit novýho. A je to proložený tou dobovou muzikou. Já se přiznám, že teda po první díle jsem se jako říkal zajímavý, ale tu muziku už jako další díl nedám. Ale jako co se týče formátu a jak je to stvárněný, tak je to prostě něco jiného. Je tam slyšet, že si s tím někdo dal fakt práci, že tam je trošku si pohrání s nějakou dramaturgií. Jo, jsou podcasty, které jsou na hraně už nějaký třeba rozhlasové hry nebo rádiové hry, jestli jste někdy slyšeli. Takže jako takovýhle věci se furt dají dělat. Něco, co funguje hodně v Americe a začalo to fungovat i v Čechách, je true crime. Jakože vlastně to je takový ten formát, kdy prostě se jako čtete nebo mluvíte o takových těch hrůzostrašných různých vrazích a vražených příbězích a tak dále. Tak jako to třeba má taky ohromnou popularitu. Vlastně podcast roku naposledy vyhrál podcast Opravdový zločiny, což je taková kombinace toho true crimeu a takového toho holčičího chit-chatu. Ale jako vlastně myslím si, že těch možností je ještě docela dost a akorát už prostě nestačí jako si říct, hele, budeme si povídat o ničem, ale už musíte jet jako do určitý úzký cílový skupiny, kdy Matěj to třeba říkal, jako teď se vynořilo hrozně moc podcastů o investicích. A vlastně jsou docela populární, protože to samozřejmě jako jde na nějaký vlně jako zájmu o investice a tak dále. Ale
Já nevím, no, tak teď třeba bude populární podcasty o preppingu a o tom, jak se vybudovat atomový kryt, nebo já nevím. Dobře, mě teď jenom napadlo, vlastně, jak jste zmínil, i žánr true crime, tak to je takový dost specifický žánr, tak jak si vysvětlujete, že je to tak populární? Proč lidi rádi poslouchají o vraždách a o zločinech? Já nevím, já to nechápu tohle, takže to jako na to dokážu odpovědět. Ale populární to je jak v Čechách, tak v Americe, ale jako já jsem v tomhle nikdy úplně zálibu nenašel, tak nevím. Dobře, pardon, teďka tady přibylo trošku dalších komentářů. Fanoušci true crime se ozývají. No, snažím se tam trošku zorientovat. A já jsem si jenom, jak jste ještě zmiňoval vlastně ty dramatizované podcasty, tak jsem si vzpomněla na svůj oblíbený podcast Historie českého zločinu na Rozhlasu Dvojce, který je taky dramatizovaný a je to super, takže fanouškům true crime určitě doporučuju. A jo, takže vyjela jsem nahoru, kde jsem skončila, a další dotaz, který možná trošičku souvisí s tady tou problematikou, tak jestli by podcasty mohly nějak ovlivnit psychické zdraví posluchače k lepšímu, jestli by přišel třeba podcast využít a pro nemocné lidi. Nevím, jestli je to myšleno nějak konkrétně. Já si myslím, že jo. Napadá mě jako dva příklady. Podcast Balance, který je docela známý od Radia Wave, tuším, který se jako fakt věnuje tématu psychického zdraví a různým tématům tady těm. A myslím si, že je to jako velmi dobrý. A pak byl ještě jako výborný podcast, ale teď si nespomenu přesně, jak se to jmenovalo. Ale nicméně, jako za mě, jo, jako že nějak, jako asi tak jako záleží, jestli se bavíme vyloženě o tom, že má někdo diagnózu a díky jako vlastně podcastu se nějakým způsobem jako dokáže zlepšit svou diagnózu, to já jako upřímně nevím, ale pro takový jako klasický jako well-being, jako na mě mají třeba podcasty jako ohromný efekt tady ten. Já fakt jako když si, nevím, v létě vezmu kulečkový brusle nebo nějaký jako sport, při kterém se dá a dám si do uší podcast a jako na nějaký zajímavý téma, který mi poodkryje nějaký nový oblasti nebo mi jako ukáže něco zajímavého, nebo je to nějaký inspirativní člověk a hajbu se do toho jako poslouchám, tak jako na mě to má blahodárný efekt a vždycky mě přitom jako vlastně napadne spoustu věcí, jak bych to mohl použít, čem je to zajímavý. Takže jako tady na ten jako wellness určitě. Plus mě napadá, že jsou podcasty, které třeba jako pomáhají třeba s meditací, jo, nebo tady s těma jakoby praktikama. Takže pokud někdo se třeba jako chce dostat do meditace, tak já nevím, krom toho, že jsou samozřejmě x aplikací, tak jsou i různý třeba řízený meditace v podcastech. No. Takže jako asi jako různý formy tam jsou. Nevím přesně, jak konkrétně to myšleno. Sádlo se jmenuje ten podcast, na který jsem myslel. Super, tak jo. Nevím teda, jestli to zodpovědělo dotaz, tak když tak Terezo, klidně můžete doplnit dotaz. Tak teď je tady další otázka. Poslední dobou se objevují monetizované nebo prémiové podcasty pro podporovatele. Myslíte si, že má takový model v České republice potenciál? Jako potenciál to má, protože když se kouknete na ty nejposlouchanější nebo na ty nejúspěšnější podcasty, kteří takhle se nechávají vlastně jako berou si peníze nebo jejich podporovatelé jim dávají peníze, tak jako vlastně už to je v docela zajímavých částkách. Tuším, že u kulatýho stolu má, nevím, 150 až 200 tisíc měsíčně, Insider podcast má 150 až 200 tisíc měsíčně od jenom podporovatelů na platformě Patreon. Takže jako ten business model tam může být, je pravda, že se to za poslední rok docela strhlo a všichni vlastně začali uzavírat část obsahu za paywall. Já to třeba nedělám a jako jeden z mála lidí jako vlastně tam dám radši komerční reklamy, než abych úsek poslední čtvrtku rozhovoru a řekl, helejte, poslední čtvrtku rozhovoru si můžete poslechnout jenom, když mi dáte 100 měsíčně. No, jsou to jako nějaký dva různý principy, zase každý má nějaký svý výhody, nevýhody. Někomu funguje líp jedno, někomu funguje víc druhý. Myslím si, že ten model jako narazí brzo na určitou hranu nebo zeď, protože si nejsem jistý, kolik podcastů jste schopný podporovat.
Jo, jakože pokud člověk třeba poslouchá pět podcastů, má rád pět podcastů, tak si dovedu představit, že přispěju jednomu, dvou, možná třem, ale nedovedu si představit, jako, že bych přispěl pěti. Nebo že bych kdokoliv přispěl pěti. Jo, takže otázka, jestli se vlastně ta, jako ta chuť těch lidí přispívat na podcasty třeba nevyčerpá, nebo jestli se to jako nezačne spojovat třeba do nějaký sítě, což vlastně udělal Standa Hruška, co má Standa Show, který jako vytvořil nějakých 5-6 kanálů, dal to pod jedný nějaký network a řekl, hele, tady za to předplatný máte tady těch 6 kanálů. To jako může být zase další cesta, jak tady to vyřešit, protože jako nevěřím tomu, že někdo bude podporovat jako přesně 5 různých podcastů. Ale jako ano, jako těch služeb vzniklo hodně, kromě Patreonu je tady vlastně Hero Hero, což je český, je tady Piki, což je český, všechno to dělá víceméně to samý z mýho pohledu, jako s nějakýma drobnýma nuancema, prostě umožňuje to těm tvůrcům nebo těm podporovatelům přispívat tvůrcům a dá se s tím jako zajímavě pracovat. Já jsem tam zkoušel různé věci a podle mě nefunguje moc nic jiného než exkluzivní obsah na těch platformách. Jo, jakože jsem třeba říkal lidem, hele, budete mít podcast o den dřív a bez reklam a nikoho to nezajímalo. No, tak jakože mám pocit, že vlastně jediný, jak lidi donutíte, nebo donutíte, jako co je motivuje zaplatit, je ano, bude tady nějaký exkluzivní obsah, který bude jenom pro vás, pokud platíte. A to třeba mě jde trošku proti srsti, ale jako spoustu dalším kanálům to funguje výborně, takže tak. Matěj, co vy? Byl byste ochotný platit za podcast? Tak za nějaký obsah, který bych určitě chtěl slyšet, bych si určitě asi zaplatil. Už dneska vlastně platíme za Netflix, platíme za HBO a za tady tyhle ty podobné platformy. A nakonec já myslím, že se evoluční cestou ty podcasty dojdou k tomu, že vznikne něco, co je bude zaštiťovat a za nějakých 10 let třeba tady prostě bude nějaký Netflix podcastů a za který si někdo paušálně zaplatí a bude mít přístup k nějakému exkluzivnímu obsahu. Jako ty projekty docela existují, jako ve světě jich je poměrně hodně, některý mají docela dost peněz od různých jako venture kapitálových fondů, angel investorů a takhle, jako ty startupy vlastně v této oblasti vznikají furt, nikdo to zatím úplně nerozlousk z mýho pohledu, jakože by byl jeden projekt, který by extrémně na tomhle fungoval, ale jako jo, tohle je určitě něco, co se v tom světě i děje, podcastů, je to nějaký trend, je to otázka, jak to dopadne. Super, tak já bych se ještě možná ráda dotkla jednoho tématu a to je to, co vlastně dělá dobrý podcast. A možná bych začala otázkou, možná trochu netradiční. Jestli jste někdy slyšeli špatný podcast, nemusíte ho jmenovat. A v čem byl špatný? Nebo proč? Co vlastně dělalo ten podcast špatným? Jsem slyšel hromadu špatných podcastů. Takhle, jako samozřejmě jedna věc je jako nějaká technická kvalita, jo. Prostě jsou podcasty, který mají nekvalitní zvuk, kde ten zvuk kolísá, kde jeden člověk je potichu, druhý je nahlas, který vlastně jako slyšíte tam, že jako ta technická kvalita je špatná, jo, to je jako taková jedna strana, myslím si, že ta laťka se docela zvedá a zatímco 3-4 roky zpátky vám lidi odpustili, že vás neslyšejí v metru, tak dneska už vlastně mají tolik jiných alternativ, že vám to úplně neodpustí, tu špatnou kvalitu, tolik. Ta druhá věc je pak ta obsahová a to, že spoustu podcastů je podle mě vlastně jako vlastně self-promo, nic jiného, jo, že prostě a často to je u těch biznesových podcastů, jakože častokrát. A teď je otázka, jestli to je chyba jako toho moderátora nebo toho člověka, který tam přijde a není dobře připravený, ale spoustu podcastů podle mě jako nemá velkou hodnotu, krom toho, že tam někdo říká, jak je hrozně dobrý. A jako z mýho pohledu to se stává dost u spousty jako menších podcastů a tak. Ale jinak jako vlastně nechci hodnotit, jako přesně jak jsem říkal, jako mě třeba nevyhovují tady ty dlouhý podcasty typu Brocast, který mají 2-3 hodiny, je to trošku jako takový uvolněný, ale jako vlastně si myslím, jako nemám nic proti ním a myslím si, že to je kvalitní podcast, jenom třeba mě se tolik nelíbí, jo, takže tam jako pak vlastně už nevím, co jiného kromě té
technické kvality a toho, že to vlastně nemá moc hodnotu a je to spíš takový jako sebechválení a self-promo, co vyloženě vytknout. Napadá vás k tomu ještě něco, Matěj? Slyšel jste někdy špatný podcast? Ne, já můžu jenom souhlasit s tím, co bylo řečeno, prostě špatná kvalita, jako to první, co mi napadne, jako když se řekne špatný podcast, tak je špatná kvalita, rozhodně, protože prostě, když slyšíte nějaké šumy a zní to, jako by to někdo nahrával někde na nádraží, tak jako nebude to asi poslouchat, když si můžete vybrat spoustu jiných podcastů, které jsou kvalitní, že jo. A potom další věc, co jsem si poznamenal, to, že to není ničím zajímavé, nebo respektive duplují se informace, jo, něco už jste někde slyšeli, nějak jako, jo, a nepřináší to nějakou přidanou hodnotu. No a jako samozřejmě ta super svoboda je v tom, že když má nějaký podcast 20 dílů, vy se poslechnete jeden a řeknete si OK, tak nebylo to asi vyloženě špatný, že bych řekl, že ten podcast je špatný, ale nic mi to nepřidává, no tak si pustím něco jiného, přejdu zase někam jinam. Takže jako vyloženě špatný podcast asi musí opravdu spojit tu špatnou kvalitu s něčím jako si ničím nepřidaným. A jinak jako vždycky máte super svobodu v tom, že si můžete kdykoliv pustit cokoliv jiného. Tak mě tady teďka ještě přistál v chatu zajímavý dotaz. Jak moc vlastně je při tom, jak se nám ten podcast líbí nebo nelíbí, jakou roli tam hraje třeba hlas toho mluvčího? Protože jo, každý nemá příjemný hlas, každý asi není jako vhodný na to, aby dělal podcasty. Tak co tahle problematika? No, podle mě je to jako rozhodně hodně důležitý, ale takhle, jako nemluvím nutně o tom, že ten člověk musí být profesionální speaker. Jo? Já vlastně nejsem profesionální speaker, nemám žádný herecký vzdělání, jakýkoliv jako vlastně vzdělání, upřímně dost mumlám a mám spoustu jako nedokonalostí, když jsem chodil k hlasový, takový jako známý český hlasový poradkyni, tak ona mi vždycky vlastně jako hodinu říkala, jestli to fakt někdo poslouchá, že to je hrozný. Já říkám, jo, docela jo, jako docela to poslouchají lidi. A ona fakt, to nechápu dneska. A tak. Takže jako není to nutně o tom, že podle mě musíte mít bezchybný hlas a to ukazuje podle mě, já nevím, třeba Jindřich Šídlo, že jo, který má asi jako všechny vady řeči, který jdou a stejně je vlastně docela populární, ale je to spíš o nějaký osobnosti. No, jakože nějakým způsobem tam jako promítáte svoji osobnost skrz ten hlas. A zase třeba, když se bavíme o tom rozhovorovém podcastu, tak jako vlastně jsou lidi, který najdete v 10 různých podcastech a často mluví i o tom samém a vy si spíš pak jako vlastně vyberete ten podcast, kde se víc totožníte s tím člověkem, který ho zpovídá, který ať už je vám příjemný tím hlasem, anebo je vám příjemný tím, jakým způsobem ten rozhovor vede, nebo máte pocit, že se ptá na ty otázky, na které byste se zeptal vy, a tak dále. Tak hlas je určitě důležitý, že jo? Protože nakonec vlastně vždycky posloucháte právě ten hlas, že jo? To dělá tu auditivní nebo audiotvorbu, ale není to všechno. Dokonalost není všechno, nejdůležitější je podle mě ta autenticita. Vy tomu musíte věřit. Vy musíte věřit tomu, že ten člověk říká něco a myslí to upřímně a potom si díky tomu můžete vytvořit nějaký intimní vztah a budete to poslouchat. Dobře. Tak, vyroluju teď zase trošku nahoru v dotazech, protože ještě tady zůstaly nějaké nezodpovězené. Tak, tady je ještě vlastně se tímto trošku vrátíme k tomu tématu fiktivních podcastů. Co si myslíte o podcastech na D&D tematiku? Co to je Dungeons and Dragons? Předpokládám, že ano. Ne, taky nevím, jestli jsem to. jestli ještě to zvládám tady. No upřímně nevím, já jsem žádný neslyšel. Jako dračí doupě jsem jako mladý hrál, ale trošku jsem z toho vypadl a musím se přiznat, že jsem žádný, jestli to bude Dungeons and Dragons podcast, neslyšel. Ale já jsem taky žádným neslyšela, tak jestli opravdu... Nebo takhle, já vím, že v Čechách jsou, vím, že i český jako jsou, ale žádný jsem neslyšel konkrétně, takže vlastně nevím, jak moc dobře to funguje a jak se to dá jako přenést do tohohle formátu. Dobře. Tak, to máme tohle. Teď tu máme dotaz, jestli byste mohl doporučit nějaký podcast s environmentální tematikou. Tak jestli existují nějaké dobré podcasty tady na to téma. S environmentální tématikou.
Jdeme. Jako upřímně nevím. Já jsem dělal podcasty, jednu takovou sérii s environmentální tématikou, ale bylo to pro jednu nadaci německou, která působí i v Praze a nejsem si jistý. Vydržte. Třeba jsem našel rovnou jako podcast, kterou to nadaci dělá, ale to zrovna není ten podcast, který jsem pro ně dělal já. Takhle, asi jako z hlavy mě žádný nenapadá, nemá smysl, abych tady něco jako googlil za vás. Asi si něco dohledáte, určitě něco bude. V angličtině jsem si stopro jistý, myslím si, že už bude i něco v češtině, no. Ale jako i environmentální tématika je zase docela jako široká věc, takže otázka, jestli to má být jako všechno. Já dělám třeba podcast o energetice, kde ta environmentální tématika je taky, ale je to jako vlastně v tom energetickém kontextu, no, takže asi záleží, co přesně byste hledali, no. Já se teď jenom zrovna dívám na české podcasty a dívám se, že na environmentální tematikou je tam toho poměrně dost, takže určitě jde dohledat něco. Vidíte, jsem jen říkal, že mám projekt české podcasty. Dobře, tak já se řeknu zpátky. Ještě tady máme jeden dotaz ze začátku, kterým se teda možná trošku vrátíme zpátky vlastně na témata, o kterých jsme začali v té debatě, a to je, jakým způsobem teda podcasty posloucháme. My jsme se tady toho několikrát dotkli, že vlastně lidé poslouchají podcast, když dělají i jiné věci. A je tady teda dotaz, jestli je teda pro vás podcast to, co posloucháte, když děláte i něco jiného, když třeba vaříte, uklízíte, řídíte, běháte, cokoliv, nebo jestli třeba posloucháte podcasty tím způsobem, že se na to soustředíte naplno, podobně jako když se díváte třeba na video. Já se na to nikdy nesoustředím naplno a upřímně vždycky překvapuje, protože ono okolo podcastu je pár statistik nebo nějakých výzkumů, tak jako 2-3, je to furt takový trošku v Čechách neprobádaný území, pokud beru jako český průzkumy, ale jako v nějakým z nich třeba vyšlo, že většina lidí se podcasty poslouchá doma a že přitom nic nedělá. A mně to přijde jako vlastně nepochopitelný, protože nikoho takového neznám, kdo by se jako večer sednul na gauč a poslech podcast a jako 100% se koncentroval na poslech podcastu. Takže já to mám jako čistě vždycky spojený s něčím. A fakt si myslím, že to mají lidi jako často spojený s určitými aktivitami. Já jsem to viděl třeba u sebe, já jsem měl vždycky podcasty spojený s chozením do fitka a s jako dojížděním prostě MHDčkem. A pak jsem přestal chodit do fitka a koupil jsem si skútr a nebo jsem zjistil, že nemám kdy poslouchat. Takže jako často si myslím, že prostě lidi to mají jako spojenou s určitou aktivitou, jako s tím, že něco dělají a do toho jsou zvyklí poslouchat podcasty. No. Co vy? No, já bych spíš jako hledal místa a situace, kdy to nemám jako v těch uších, takže jako ve vaně to bohužel jako není úplně jako skoubitelné ten poslech. Jedině jako přes nějakou bedničku nebo tak, ale jinak mě to hraje furt. Jo. Když nehraje muzika, tak nehraje podcast. Dobře. Tak jo, já myslím, že už jsme skoro vyčerpali náš čas. Pokud by ještě někdo měl nějaké dotazy, tak se nestyďte je položit, buď ústně nebo do chatu, ať se tomu ještě stihneme pověnovat. Já bych možná ještě, jsem si tady vlastně z počátku přednášky napsala vlastně pro sebe dotaz, který mi teď nějak unikl, takže možná bych se na něj ještě zeptala, když mám ještě čas. Vy jste vlastně mluvil o tom, že když jste začal pracovat na podcastech, že bylo náročné vlastně zastat všechny ty role potřebné vlastně pro tvorbu a distribuci toho podcastu. Tak já bych se chtěla zeptat, jestli je běžné, že na podcast člověk sám v českém prostředí, nebo jako kolik lidí je v takovém běžném týmu, co pracuje na podcastu? Já si myslím, že to běžný je, jako pokud se bavíme o vlastně té hobby scéně, což jako 90% těch podcastů vlastně je, takových hobby podcastů a asi víc než 90%, tak si myslím, jako, že je jako běžný, že to dělá vlastně jako ten tvůrce sám,
myslím si, že jako velkou výhodu mají dneska, nebo důvod, jako vlastně ty dvojce třeba, to, že to dělají dva lidi za prvý, pokud to jsou moderátorský dvojce, tak ono to je takový zajímavě, možná zajímavější v něčím jako trošku jiná dynamika, ale ať už přesně opravdový zločin, nebo kulatýho stolu, nebo brokast, jako tam to velmi dobře funguje. V brokastu jsou dokonce tři, ještě vlastně jako Lavin, který je za kamerou a který jako velmi schopně vizuálně, a tam si myslím, že to je jejich velká výhoda, že jsou vlastně tři lidi a každý má nějaký schopnosti. Ale jako je to vlastně běžný, no. Jediný, kde si myslím, že na podcastech pracuje víc lidí, jsou za prvý Český rozhlas, to jako dává smysl, tam je to nějaká týmová práce, ale Český rozhlas je v těch podcastech jako takovej, podle mě trošku bokem, že oni těch podcastů dělají hodně, dělají je dobře, ale oni zároveň berou, že jsou jako ta instituce, která má na starosti to audio a rozvoj audia, takže prostě pro ně je to taková jako trošku vize, mise. Zároveň nemusí úplně řešit, jestli to, co dělají, vydělává, což je jako zajímavá situace. A pak jako samozřejmě vím, že v těch médiích, jo, větších, jo, ať už třeba teď se jako vlastně proběhla zpráva, že Vinohradská 12, což byl jeden z nejpopulárnějších českých podcastů, takže celý tým, který to dělal, přišel pod Seznam zprávy. Tuším, že ten tým měl nějaký 4 lidi. Jo, takže jako, myslím si, že to je asi takový jako ta horní hranice jako úspěšného českého podcastového týmu. Ale no, a nebo pak samozřejmě jako dneska si všechny média vlastně najednou všimly, že ty podcasty jsou velká věc a vlastně každý médium má si nějaký svůj podcast, tak tam si myslím, že ty role jsou možná víc tradičnější. No, že prostě samozřejmě ty lidi, kteří to moderují, si tam pak neprodávají inzerci, protože mají celý inzertní oddělení, který prodává inzerci. Takže tam jsou jako nějaký synergie prostě těch mediálních firm, ale co se týče takových těch jako běžných hobby podcastů, tak tam si to jako opravdu dělají všichni sami a ono to jako ne vždycky musí být jako tolik práce, jo. Ono, my jsme se k tomu nedostali, jako vlastně jak je celý ten proces náročný, ale u spousty věcí, jo, třeba když se vezmu čistě postprodukci, znám lidi, kteří dělají podcast tak, že prostě někam přijdou, zapnou mikrofon, na konci vypnou mikrofon, přilepí k tomu na začátku znělku a nakonec a dají to ven a neřeší vůbec nic navíc. Jo, já třeba jako nějakým střihem postprodukcí trávím mnohem víc času. A pak jsou ale ještě jako podcasty, které tím tráví ještě xkrát víc času. A vždycky je tam nějaký rozmezí, kde vy si můžete vybrat, kde na tom chcete být. Na jedné straně samozřejmě práce, lomeno peníze, podle toho, jestli máte peníze někoho zaplatit, nebo jestli to děláte sami. Na druhé straně nějaká jednoduchost, ale zase prostě i to, že si dáte práci třeba s postprodukcí, dneska může být nějaký jako konkurenční faktor a důvod, proč si třeba ty lidi poslechnou váš podcast než jiný. Jo, takže tam jako je velký rozpětí. Dá se to dělat různě, dá se udělat podcast celkem jednoduše, dá se udělat podcast, na kterém strávíte. Jako já mám třeba kamaráda, který dělá takový ty hodně fakt, jak jsme se tady bavili, ty narativní podcasty, napíše si text, celý to namluví, někde doma pod peřinama, dělá tam jako dost propracovaný sound design a ten je schopný strávit jako 40-50 hodin na jedné epizodě úplně jako beze všeho. Jo. Ale vlastně je to jako částečně daný jeho perfekcionismem. A takže, jako, to, takže tak, no. Zase dlouhá odpověď na jednoduchou otázku. Můžu se jenom zeptat, v jakém audio programu stříháte? Předpokládám, že to bude asi nějaký multitrack, nějaký Reaper nebo něco takového? No, třeba já stříhám furt v Audacity, což je ten totální jako základ, free, to úplně jako nejvíc basic. A Reaper jsem zkoušel, ale takhle, jako z mýho pohledu vlastně to Audacity dokáže udělat skoro všechno, co jako běžný člověk potřebuje, dokud nejdete do nějakého přesně jako sound designu a tak dále. A je tam nejjednodušší ta křivka. Jo? Jako ten program je extrémně jednoduchý se naučit a něco v tom začít tvořit. Zatímco přesně ty složitější jako softwary mají tu strmější učící křivku, že prostě musíte strávit pár hodin tím jako trošku se v tom zorientovat, naučit se a tak dále. A já jsem tohle nikdy nepřekonal. A já se třeba přiznám, že já teď jako mám lidi, kteří mi pomáhají s těma dílčíma částma. Jo? Mám kluka, který mi pomáhá stříhat video, mám kluka, který mi pomáhá stříhat audio, mám člověka, který mi pomáhá se sociálníma sítěma. Takže jakoby části toho procesu se mi podařilo rozsekat a jako rozdistribuovat.
A já se jinak vystačím furt Saudo City, no. Já jsem se právě chtěla pak ještě dostat vlastně k té časové náročnosti. A když se zeptám úplně jednoduše, když se někdo rozhodne, že si chce začít tvořit podcast, tak kolik času to tak jako, když to člověk nedělá úplně tím jednoduchým způsobem, že někam přijde, zapne mikrofon, pak ho vypne, tak kolik času to tak člověku zabere vlastně práce na takovém podcastu, vlastně včetně nějaké postprodukce a tak dále? Jo. Tam jako fakt záleží, já mám, můžu dát, nevím, příklad proti proudu, což si myslím, že zrovna jako podcast, do kterého investuju jako fakt hodně, ale spíš proto, že to je jako částečně takový moje jako takový srdeční projekt a vlastně jako jsem v té pohodlné pozici, že to z toho nepotřebuji maximalizovat zisky a snažím se tam jako nějakým způsobem ty zisky do toho neinvestovat. A tam to je, já si myslím, se vším všude třeba jako 12, 14 hodin na tu epizodu. Jo, ale jako zvládnul bych to asi i za polovic, akorát, že vlastně jako třeba hrozně času můžete strávit na té propagaci. Jo, jakože vlastně jedna část, o který se bavíme, je ta produkce, ten produkční proces, to se na to stá udělat si přípravu, nahrát to a nějakým způsobem to nahraný zpracovat. A pak jako druhá velká část, která je dobře, tak teď máte ten podcast a jak k němu dostanete ty lidi. Jo, což jako může být prostě newsletter, může to být sociální sítě, všechny možný, kde jako musíte tvořit nějaký obsah, který třeba vychází z toho podcastu, ale je určený pro ty sociální sítě. A těch jako technik a taktik, který můžete dělat kolem té propagace, je hrozně moc a na tom jako můžete dát hrozně moc času. Takže jako za mě je jenom dobrý na to myslet, že jako ne vždycky je dobrý jako všechen ten čas strávit jen tou tvorbou, ale počítat je s nějakým tím časem, který se vyhradit prostě na to, aby když už máte ten hotovou tu tvorbu, tak abyste to pomohli, abyste to ukázali těm lidem. No, a tam, jako, tam se dá strávit neomezený času. Dobře, tak čas se nám nachýlil, tak se jenom zeptám, se ještě někdo se na něco zeptat. Matěj, chtěl byste něco dodat? Asi ne, myslím, že to byla vyčerpávající debata. Dobře, tak jo, tak vypadá to teda, že už další dotazy nebudou. Tak tímto bychom to tedy pro dnešek ukončili. Já vám moc děkuji za to, že jste se k nám dneska připojil. Myslím si, že to bylo opravdu informačně vyčerpávající. Děkuji moc Matějovi za zapojení do debaty a děkuji všem, co pokládali dotazy. A uvidíme se zase příští týden na další přednášce. Díky moc za pozvání. No, jak jsem říkal, budu samozřejmě rád za zpětnou vazbu. I já se snažím furt nějak jako zlepšovat, vylepšovat, takže kdyby vás něco napadlo nebo jste měli nějaký podněty zpětné vazby, tak možná nevím, jestli se můžeme někam hodit třeba můj e-mail nebo sociální sítě, nebo víte co, jako Dan Tržel jenom jeden, takže mě není tak těžký na mě najít kontakt, takže kdybyste měli cokoliv, tak si klidně ozvěte. Klidně přes nás, nebo ještě přes ten zpětnovatozemní dotazník zase nezapomeňte vyplnit, co budete mít pak v Teamsech, takže když tak zprostředkujeme výsledky. Anonymně samozřejmě. A poslouchejte proti proudu. Poslouchejte proti proudu. Tak jo, děkuji moc. Mějte se moc pěkně. Tak jo, mějte se taky všichni. Na shledanou. Na shledanou.